Ahoj, dneska vás provedu Kambodžou. V tomhle videu se dozvíte nejenom všechno, co potřebujete vědět k návštěvě největšího náboženského komplexu na světě, ale taky vám řeknu, proč musíte do hlavního města Phnom Penhu, nebo kde najdete ty nejkrásnější pláže, co jsem kdy viděla. Asi trochu netradičně nezačnu Angkor Watem, ale hlavním městem Phnom Penh. Je tady totiž něco, co určitě musíte vidět. A to myslím úplně vážně. Neměli byste to vidět proto, že to třeba hezky vypadá, ale protože je to důležitý. Ta místa jsou tu dvě. Killing Fields a Tuol Sleng. Obě jsou pozůstatkem krvavé kambodžské historie, o které jste možná neslyšeli. V letech 1975 až 79 tu totiž pod vládou Pol Pota a Rudých Khmerů probíhala drsná genocida. Systematické vyvražďování, během něhož přišli o život téměř 2 miliony lidí, což bylo asi 25% tehdejší populace Kambodže. To, co se tu odehrávalo, bylo srovnatelné s vyhlazováním Židů za vlády Hitlera, jenže v našich hodinách dějepisu se o tom skoro nemluví. A právě proto byste měli sebrat odvahu a v Kambodži se jít podívat jak na Killing Fields, kde Rudí Khmerové hromadně popravovali, tak i na muzeum genocidy Tuol Sleng, což je bývalé vězení známé jako S21. Procházet se po těchto místech je asi tak příjemný jako návštěva koncentračních táborů, ale je to určitě ta nejlepší historická lekce, kterou si z cest můžete odvést. V Phnom Penhu pak najdete Královský palác, kam se mi popravdě moc nechtělo. Nemusím vidět všechno. Jinak je to takový docela obyčejný asijský město se spoustou trhů, chrámů, tuk-tuků, starých i moderních budov a asi bych ho nezařadila mezi nejzajímavější destinace v Asii. Kvůli zmíněným historickým místům ho ale určitě nevynechejte, i kdybyste se tu měli zastavit jen na jeden den. Phnom Penh je mimochodem nechvalně známý tím, že tu lidi na skútrech okrádají turisty. Můžete jít po chodníku nebo sedět v tuk-tuku a někdo kolem vás projede a za jízdy vám vytrhne mobil nebo kabelku. Osobně se mi nic takového nestalo, ale je dobrý na to myslet a zbytečně se takovému nebezpečí nevystavovat. No a teď už se přesuneme do Siem Reap, jednoznačně nejnavštěvovanějšího místa v Kambodži. Právě tady totiž stojí slavný Angkor Wat. A není to jenom ten jeden chrám, ale jedná se o celý obří komplex buddhistických a hinduistických chrámů nejčastěji ze 12. století, kterému se souhrnně říká Angkor. Nachází se 7 km severně od města. Nebudu vám tady říkat žádná historická fakta, ale myslím, že bude mnohem užitečnější, když vám shrnu ty nejdůležitější informace, které budete potřebovat k návštěvě Angkoru. Za prvé si musíte pořídit Angkor Pass. Neprodává se přímo v Angkoru, ale ve městě. Pokladny se sice otvírají v 5 hodin ráno, ale doporučuji si pas pořídit den předem. Když si ho navíc koupíte po 5. odpoledne, můžete jít do Angkoru ještě ten den zdarma na západ slunce. Vstup si můžete koupit buď na 1, 3 nebo 7 dní. U vícedenních pasů dny nemusí jít hned po sobě, ale můžete si mezi jednotlivými vstupy dát pauzu. Až se budete rozhodovat, kolik dní tu chcete strávit, tak jen mějte na paměti, že je tu opravdu horký klima a procházet celý den jeden chrám za druhý může být dost únavný. Ideální je mít 3denní pas a začít prohlídku brzo ráno, nejlíp s východem slunce, a odejít předpolednem, kdy už teploty začínají být neúnosné. Protože je Angkor náboženský komplex, musíte být náležitě oblečeni a vzít si na sebe dlouhý kaloty nebo sukni a tričko zakrývající ramena. Nestačí dát si přes ramena šátek. Pokud to nebudete respektovat, nebudete do areálu vůbec spuštěni. Pozor, platí to už i při kupování Angkor pasu, kde vás budou fotit, a když nebudete oblečeni tak, jak máte, nemusí vám žádný pas prodat. Nezáleží na tom, že si ho kupujete až na další den. Angkor se rozhodně nedá projít pěšky, takže si musíte domluvit tuktukáře. To by neměl být vůbec problém, protože vám svoje taxislužby neustále někdo nabízí na ulici. Taky si můžete na menší vzdálenosti půjčit kolo, ale celý komplex v tom vedru asi na kole neprojedete. Můžete zkusit i skútr, ale slyšela jsem, že je mají cizinci v Angkoru zakázaný. A prosím vás, pokud tady uvidíte slony vozící turisty, tak ať vás ani nenapadne se na nich taky svíst. Sloni si kvůli takovému výcviku musí projít peklem, takže byste tím jenom podporovali týrání zvířat. Pokud byste se v Angkoru rádi vyhnuli davům, tak vám to řeknu asi takhle. Samotný Angkor Wat nikdy nebudete mít jenom pro sebe a už vůbec ne brzo ráno.
Doporučuji si ho ale celý obejít. Na jeho východní straně totiž najdete daleko méně lidí. Naštěstí v Angkoru je toho daleko víc než jen Angkor Wat. Angkor Wat je jediný chrám, který se otvírá v 5 ráno, ostatní až 7:30. Pokud máte vícedenní pas, buďte u těch nejpopulárnějších chrámů vždycky v 7:15. Za chvíli vám řeknu, který 2 mám na mysli. Pokud se budete chtít podívat i na chrámy na velkém okruhu, řekněte svému řidiči, ať vás vezme proti směru hodinových ručiček. Všichni ostatní totiž jezdí opačným směrem. Taky můžete do Kambodži přijet v období dešťů jako já, kdy je tu podstatně méně lidí. Logicky ale v tu dobu není spoleh na počasí. A teď ještě rychlý přehled těch nejvýznamnějších chrámů. Hlavní atrakcí je samozřejmě Angkor Wat, kam se všichni chodí dívat na známý východ slunce. Během východu slunce jsou tu úplně největší davy. V období dešťu o něco míň, ale je zase mnohem menší pravděpodobnost, že vůbec něco uvidíte. U mě ten východ slunce vypadal asi takhle. Na druhý pokus jenom o malinko líp. Chrám Bayon se mi líbil asi ze všech nejvíc. Má spoustu věží, na kterých jsou ze všech stran vytesaný obličeje, dohromady jich je asi 200. Určitě si ho jděte prohlídnout hned ráno v 7:30, kdy se otvírá. Bayon je součástí největšího komplexu zvaného Angkor Thom. V něm se nachází taky chrám Bapoon nebo Terrace of the Elephants a vyjíždí se sem těmihle branami. Tohle je pak vítězná brána na východní straně, kudy skoro nikdo neprojíždí. Dalším hodně navštěvovaným je Ta Prohm, kde je k vidění spousta stromů prorůstajících ruinami a natáčely se tu scény z Lara Croft Tomb Raider. Doporučuji tady být už 7:15 a užít si místo mezi prvními. O nějakou hodinu později už je tady docela blázinec. Podobným je pak i menší chrám Ta Som na velkém okruhu. Doporučuji zastavit taky u Banteek Dai, takového menšího nenápadního chrámu, který asi hodně lidí přeskakuje, ale mně přišel dost fajn. Na velkém okruhu pak najdete ještě třeba Preeru, Niak Pan, to je úplně malý chrám uprostřed jezírka, ke kterému se jde po takovémhle dlouhém dřevěném mostu. Dojem na mě úplně neudělal, ale taky to bylo možná tím, že v tu dobu pršelo. Krajina je tady ale pěkná. No a pak je tu na velkém okruhu ještě Prekhan. Symetrický se spoustou detailů a parazitujících stromů. Jinak pro ty, co umí anglicky, jsem do popisku videa dala i odkaz na můj článek o Angkoru, kde najdete kromě dalších informací i můj 3denní itinerář, takže se můžete inspirovat i tam. I když do Siem Reap všichni jezdí kvůli Angkoru, samotné město si taky stojí za to jen tak projít. Asi tu kromě několika buddhistických chrámů nenajdete nic extra a centrum se hemží západními kavárnami a bary pro turisty, ale nějakou tu místní atmosféru tady taky můžete nasát. Lidi v Kambodži jsou navíc hrozně zlatý a usměvaví. Taky si můžete udělat výlet do plovoucích vesnic na jezeru Tonle Sap. A nakonec vás ještě vezmu na pláž. Ne, tohle zatím není Koh Rong Sanlem. Tohle je Sihanoukville, místo odkud vyjíždí lodě na kambodžské ostrovy. Takhle na první pohled možná Sihanoukville vypadá pěkně, ale pokud můžete, vůbec tady nezastavujte. Je to taková špinavá díra, která je navíc plná čínských turistů. I restaurace u pláží měly kolikrát jenom nabídku v čínštině. Ne, my jedeme sem. Koh Rong Sanlem je ten menší ze 2 nejnavštěvovanějších ostrovů v Kambodži. V období dešťů tady nebylo moc lidí a když zrovna svítilo sluníčko, bylo tu nádherně. Nejsou tu žádný silnice, jenom pláže a džungle. Prostě ráj na zemi. Hlavní část ostrova tvoří zátoka Sarasen. Z ní se můžete dostat na druhou stranu ostrova buď pohodovou 20-minutovou procházkou na Lazy Beach, nebo o něco obtížnější trasou na Sunset Beach. Tahle část ostrova je o dost klidnější, ale za to jsou tady větší vlny. Když je v noci zataženo, tak je Koh Rong Sanlem i skvělý místo k pozorování svítícího planktonu. Tak tohle byly ty základní místa, které určitě musíte vidět při vaší první návštěvě Kambodže. Pokud se vám video líbilo nebo pro vás bylo jakkoliv užitečný, tak mi to jako vždycky dejte vědět palcem nahoru a jestli ještě neodebíráte můj kanál, tak šup do toho. Tak čau!